Práve sme v Moste s Jirkou a Erikem. Čus. Čus. Chcem vám vidieť. Určite, kámo, chcem tady. Určite nám chceš vidieť, to je hodne širokého vektu. Jo, dobrý. No a přijeli sme s Erikem s našima rodinnýma vozama. Ja tady mám tamhle ten rodinný vůz, ten černej, ne, bohužel ne to Porsche, ale tu oktávku, a Erik tady má taky černej rodinný vůz. Rodinný SUVčko, vozím tam rodinou na nákupy a teď to jdeme jenom jako vyzkoušet, jestli pohodně. Tak to jdeme zkusit dát na okruh, no a Jirko, sedíš vzadu. Proč? Proč já? Ty sedíš vzadu? Ne, ne. Vlastně se, já sedím vzadu. Jako mi děláš, že jsme se losovali, ne? Já to nechci říct, já to dál nechci říct. Proč já, ty sedíš vepředu, protože jsi vzal z kameru do ruky. No jasně. Tady. Tak pojď. Startuj, prosím vás, ze zhora nebo ze spoda? To takhle se to objíždí. Tady takhle musíte doleva a to obě. Tady takhle doleva. Doleva, tam zpřed. Takže tady dole ze staru. Tady takhle, jeďte za tou MX-5. I na okruhu vidíte můj prdel. To je horší než mít PMV. Přestěhovat se do Brna. Tak pojď, Jirko, musíš tam rychle vlíst. Já vylezu dopředu, ale dozadu nevlezu. No tak dělej, pojď dozadu. Dělej, Jirko, držuješ čas? Za minutu máme být na startu. Pojď, Jirko. Tak to posuň a fotu se. No jasně, já ti to posunu, neboj. To je špatná propozice. Ale budeme to mít těžký teďka, protože budeme mít těžší auto. No to budem. A nevyvážený. Posuň mi. Kolik vážíš, Jirko? 90. 90. To je půlka auta. Co kecáš? Tak jo, pome. Počkej, ne. Ty, no jasně, Jirko, hele, žádný mimoumání. Žádný do hlavy. Podržíš mi to? Já mám nohu venku. Ne, ne, Jirko, pojď, hele. Žádná noha. To točí? Zadu nejsou práci. Jo, točí to. Pojď, já si dám hlavu. Prej, podržíš mi to. Já nevím, co ti myslel ten ment. Podržíš mi to. Můžu, já tady mám celkem místo. Jirko, jak se cítíš? Tam máš místa, vem přijdu se posun, ne? Udělej si komfort, hezky. Takhle. Hezky si to natáhni, skop si zračku. Ty vole, tak to bude jízda, bych řekl. Už začíná. Jo, tak jo, jdem. Jdem hoši. Mám to natúrovat? Chceš vidět start? No, natúruj to. Tak, poslouchej. Hotovo. A už to jede. Termín servisu mi tam najel, nevím proč, zrovna ten. Hele, taky ne. Kdyby se někdo ptal, tak já s mým autem jsem nejezdil na okruhu. Jezdíme tady jenom s Erikovým. Tohle je vlastně i8. Má to 1,5 litr. Ten spalovací motor, klasický. Taková Fabie, no. Tříválec, taková Fabie. Dohromady to má kolik? 300 něco? 370. Tak to jde. No a Jirka tady má krásný pohodlíčko vzadu. Já bych chtěl říct teda, že 370 by šlo, kdyby Jirka neseděl vzadu a půlka váhy prostě. Hej, takhle na kole. Já jsem nechtěl se zase, jsem říkal, že nepojedu. Vy ale takhle, Jirko. To bude vtipný, dáme to do videa. Jo, no jasně, bude to vtipný. Bude to vtipný. Jsi to už tam měl několikrát. A vy ne, pojedeš vzadu, je to super, Jirko. Takhle, Jirko, já tu mám pohodlí. Podívej se, je to tam krásně místo na nožky. Já se ještě posuň. Čau. Byli kámoši, máme nový kámoši z Formule F4. Jo? Určitě tak. Safari a semenát. Ale řekni, že já to potřebuji ještě rozehřát, že nemůžu ještě naplno. Jak mu to řeknu? Nevím. Dobrý den. Můžu, jo? No, tak já to ohulím. Oni už to hulí všichni kluci. Nevím proč, jako jak to hulíme. Oh, shit! Já jsem jedl! To je hezky takhle po obědě, Eriku. Jenom ale policejního pasáta. Počkej, ale trošku to jako fakt jako musíme rozehřát, kluci, to nejde. No jasně, v pohodě první rozehřem gumy, žádný spěch, Eriku. Žádný spěch. Ale máme půl hodiny. Já můžu jít jak prase, že jo. Eriku, nestresuj, hlavně nestresuj. Klid, jo, zatím v klidu, hoši. Máme půl hodiny, není kam stěchat. Ale máš pas? Mám. To je dobře. Budeš ho potřebovat. Takhle, já jsem rád, že mám pát, protože to je jediný, co dneska tady drží, aby tady za mnou lítal, jo? Jirko, jak se osundej, pro to prdel, ne? Ne, nesundám si, jo. Nejdeš tam nějak rychle? Ne, tady... Oh, jasně, tady, sorry, že se ptám. Ostré, tady ostré, ona tě vynese a teď dívej, na to šlápe, pojď. Ne, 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 fakt už je, ještě v klidu. O, oh, můj bože. Co tam mám za rychlost? To je dobrý. Počkat, my ještě nezávodíme? Ne. Nazdár. Počkej, takže tohle není závodí. Hej, Eriku. 40, 120, zatáčka. Jdeš v kilu do této zatáčky? 120. No tady jdu pomalu. Právě, ajajaj. Ale tady dáme 2 kilo a jedeme, jo. Ale krásně jsem na zadku, tady. Krásně v kilu, to je Formule už u nás. Formule do prdele!
připravoval celé 2 roky! A formule mě tady šupne! Ty vole, Eriku, ne! Ty vole, Eriku! V klidu, hoši! Oh shit! To je brzy! Tak to mě... Já tu formuli prostě dojedu! Já asi potřebuji za rokolku! Trošku na to vyjelo, jo? To tam, to vystřihni! Neboj, neboj! Fakt nechceš předjíždět do té zatáčky? Jo, chci. Tak to dělá. Jo, to tak dělá. Ty to tak děláš. Už je to teplý ta trať. Je to teplý, nevím, jestli jsme tady my tři v autě. Takhle teplé. No. Je to teplý. Jestli do zatáčky. Ne, dobře, to jsme mohli. No, dobrý. Dobrý, hoši, dobrý, v klidu. Prosím tě, hele, když si budeš jako myslet, že jsme to podělali, tak to hlavně neříkej, já budu pak spokojený. Ale co je modrá vlajka, to mi nikdo neřekl. To je zelená. Co je zelená? Takže v pohodě. Že v pohodě? Všechno v pohodě, můžeš jet. Ty vole, to doufám. Jasně. Nejezdí mi doleva, díky, kámo. Pustil, ale asi rozumnej. Jak se tam cítíš zadu, Jirko? Je to tady mega nebolo. Co? Jak se tam cítíš? 4 místa jsou fakt jenom v papírech, to tady něco už. No oni mi říkali rodiny SUVčko, že to jako můžu, no, jako v pohodě. 4 lidi. Ale 4 lidi dobrý, ne? Jirko. Takhle, jestli víš, že já tady jsem na 2 místech zároveň, jo? Piče! Další. To byl Semenát. Jo, to jsou ty 2 kluci. To jsou ty 2, no jasný. No a člapni na to! Jirko, my s tou potřebujeme odlehčit. Semenát a Safari. Ty vole, ty prasištěli jako svině. Hoši, musíme je dohonit. Jo, teď někdy bych se otočil na protisměru. Tak oni nás dohoní, za pár kol. Ty vole, mám spocený kule, co vy? Já taky. Já jsem spocený všude. Kulohryz. Ty vole, nedotočíme. Dobrý. Klidu, to jsem jenom chtěl nějaký drama. Já už to byl, když to nedotočil. Máme 200 tady, nebo ne, hoši? Ale asi ne. Máme 200, pojď. Asi ne, Eriku. 200, pojď, brzdí máš na 100! Kurva, měl jsem brzdit dřív! To neříkej! To prdele! To neříkej! No, měl jsem brzdit dřív! Já nevím totiž, kdy jsi zde jazdila srandu a kdy ne. Celou dobu. Dobrá. Hoši, máme problém. Elektrika dojde za 3 kilometry. Tak jsme si zase pojezdili. Oh, shit! Ty krásopi. Já se nechci potkat tamhle s těma kumovýma pytlema. Ale byl by to zážitek, ne? Jo, to nebyl. No to takhle, dobrý, ne? My bychom vystoupili. Otázka jak Jirka. Mě by vyštípal, tady z téhohle karbonu. Sere mě ta elektrika už. Ale karbon prej nehoří, tak jestli pohodě. Uděláme recenzi teda, tak i8, peckovní auto na daily drive. Myslíme, že pro rodinu ideální. Pro rodinu ideální na nákupy, jo. Dítě zozadu je Isofix normálně, tam je teda dítě, tohle. A i když bezpečná jízda. Nejenom dítě, díky Jirku. Nejenom dítě, Jirku. Hele, až to auto budeš prodávat, tak se mi ozvi. Já vím, že ty se k tomu chováš hezky prostě, není to moc točený, ježděný jenom o víkendech. Víš jak? Americký důchodce. Jo, pustím, jo, to se v rámci bezpečnosti musíte uznat, kdy prohráváte. Přesně tak. Tohle fakt nemám. Ajajaj, to je ten pán s Mercedesem, co se nám smál? Ten se nám smál? Ten se nám smál, že BMW jsou špatný. Nazdar. Ahoj. No, tak vidíme, kdo tady teď jede. No, oznamuji konec elektriky. Konec elektriky? Jo, když to je elektrika, tak třeba na té rovince, co jsme schopni na 200, tak bez elektriky jenom 170, což už je jako hodně velký rozdíl. Ale to je v pohodě, tamhle stejně policejní pasát, Riku. Jo, brzdí. Radši brzdí, víš jak. Ne, aby ti sebrali papíry. To je spocenu všude, jako. To už nejsou jenom kule. Já jenom. A kurva, přetočili jsme. Takhle vítáme jaro, kamarádi! Vítání jara, otvírané okruhy, motorový sport Jasa. Máme rádi jaro! Yes. Zase formule, to je ten týpek. Ježiš, dívej na ně. No, to jsou oni! Kdo to může říct, že jel s formulema na okruhu, zároveň prostě. A ty ho dojeli okolo. A ty ho dojeli okolo. Okolo. Ježiš, proč? Já jsem dával blinker. Jedu doprava, dávám blinker.
Já zapomněl jsem brzdy, já jsem na blinker místo brzdy. Ty jo, ale prosím tě, já doufám, že se ti to nestane tady v té rovince, kde pojedeme ze z těch 190, jo? Ty jo, tahle zatáčka, proč to tady dávají? Nevím, ale ta zatáčka je úplně šílená. Proč to tady dávají, ty vole? Ale sedí to šíleně. Právě, že? Co za křik trošku. Ne, ale sedí to fakt jako dobře. Jako takhle, když srovnáme rodinný auto a rodinný auto, tak tvoje rodinný auto sedí o dost líp. Právě proto je to bezpečnější, že jo? Jako všichni chtějí vysoký SUVčka, ale tu jedeš do zatáčky a skončíš na střeše, že jo? Právě. Tady tam prostě jako zůstaneš na té silnici. Střih, jo? A jsme ve svodidlech. Jirko, v pohodě? Takhle, je mi trošku špatně tady vzadu, že? Já ti je špatně. Cože? Na to nemáš právo. Ty krásuká, to je to hrozný. Oj. Jediný, co by bylo nepříjemný, je, kdyby nám třeba v nějaký takovýhle zatáčce praskla guma. To by bylo blbý. To by bylo hodně nepříjemný, přiznejme. Ale zase dobrý záběr do videa, že jo? Ale asi by mi ten foťák rozmlátil hlavu, díky airbagu. Brzdy už moc nefungují, ale jestli to nechceš vidět, tak mi řekni. Depo. Depo. A jedem do depa. Šílená jízda. Předčasné odstoupení ze závodu. Po 20 minutách, ty jo. Je mi líto tvého vzorku pneumatik. To mě taky, člověče. Takže jo. Máš tu nějaký vzorek? Jo. Se podíváme schválně. Tak to Jirko. Dobrý, ne? Hezky ses tam vešel. To co? Co vzorek? Dobrý. Něco tam ještě je. Pohoda. A v téhle šílenosti jsme dneska jeli. BMW i8, hybrid, jak benzínový, tak elektromotor. A nejde to teda úplně prakticky na okruhy, protože když se vám vybije elektromotor, který má dojezd třeba 30 kiláků. Ne, to jo, prosím tě. Ale, no... Cítil jsi hezky, ne? Já jsem se cítil moc hezky, ale kolik to má dojezd na ten elektro? Hele, dojezd je jakože normálně 30 km, což je jako úplně směšný, ale když jedete normálně dálnice, okresky to, tak se to furt dobíjí, takže to v podstatě vydrží celý den, úplně v klidu. Ale jakmile jedete na autodrom, držíte to na podlaze, že jo, tak 3 kola, 4 kola, nazdar, říkáte ahoj elektrický motore. Ale jako, za tu srandu to stojí. Jo. Dobrý výběr, dej mi 5. Já tě mám 4, jo. Detaily. Na to si ty detaily, jo. Tady vidíš ty mouchy, prostě, co jsme sbírali. Takhle, já si myslím, že pro mě je hrozně... To je! Říkáš! Pro mě je strašně důležité udělat test kufru. Test kufru, jo, můžeme udělat test kufru. Test kufru, jestli tomu říkáš kufr. Hele, a co kdyby si tam vlastně Jirka Král? Jirka Král do kufru? No zase já, jako, takhle, budeme rádi, když tam dáme tuto helmu, lidi. Ano, dej tady polož. Kufr normálně zavřeš a můžeš vyrazit na cestu. Takhle dáš gumicu a můžeš tam dát i helmu. A počkat, mohl bysme tam dát Petra, ty bys se tam vešel do kufru. Ukáž. Pojď se podívat. Vezeš se tam? To bys dál. Kde to hledáš ten konec? Ne, tady. Kde to je? Tady jako rozhodu. Tady to normálně odsuneš a můžeš. Tam máš, že tam je trošku teplo, jak tam je ten motor, no. Tam máš tomketa, ne? No. Tam máš už kuchyňku, jako víš, jak když jedeš na dlouhý cesty. Ale je to furt víc místa, než co on má ve formule, takže já... Právě, takže vlastně to je lepší, jak tvoje formule. Kolik jsi nám dal kol? Já nevím, 3 nebo 2. Jednou jsi tam byli, na poprvý jsi tam byli tak nepříjemně v té rychlý otáčce. Jo, to jak se nás tam takhle švitlo. To je taká pečo, ty vole. Ale byla to prdel, hoši. Tady to tam byli tak nepříjemně.